Ta ženská je fakt jeho teta? Moc na to nevypadá, že? Tak jsem u tebe. Co jsi mi chtěla? Chtěla jsem se tě zeptat, jestli bys se mnou někam nešel. No jasně. A kam? Myslela jsem, jestli bysme nemohli třeba dát si kafe. Ne, díky. Dej si sama. Dneska už 7:45, víš. Nebo jít do kina. Jste nějaká bledá, Teresko. Jestli je vám nevolno, tak sejte v kuchyni panáka, ať se nám tady nesložíte. Děkuju, já v práci nepiju.